Ahoj, děti! Strana nadepsaná N1 je zakončena pátým cvičením. To je cvičení, které zvládáte samostatně. Takže prosím, přečíst zadání, přerušit video, samostatně vypracovat, vrátit se, zkontrolujeme, porovnáme řešení a jsou tady ještě dvě interaktivní cvičení. Ta na vás čekají, takže dejte se do práce, přerušte video. Děkuji. Ještě pro kontrolu pro sebe. Přečtu zadání. Říkej přečti a dej do oválu, čili označ. Takže tady na obrázku říkám, že jsou nohy. Přečtu si nabídku. Le, no, nohy, no. Náramek, náramek. Vybírám na. Nevěsta, nevěsta, ne. Vyberu ne. Nože, nože, no. Tak, tohle je moje řešení. Podívám se ještě sem. Nohy, no, náramek, na, nevěsta, ne, nože, no. Výborně. A slibovaná interaktivní cvičení. Poslouchejte kolegu. Mušle. Čím začíná toto slovo? Mušle, mu. Netopír. Netopír, netopír, ne. Nože. Nože, no. Nevěsta. Nevěsta, nevěsta, ne. Televize. Hmm. Televize, te. A ještě? Talíř. Talíř, ta. Tak to by bylo jedno interaktivní cvičení. A teď to druhé. Ano, pomozte mě skládat první slabiky. Takže jsou tady. Dva, nože, první slabika. No, adiktujte. Výborně, jedeme dál. První slabika, adiktujte. Krátké nebo dlouhé? Neslyším? Jo, teď slyším a náramek. Nevěsta. Ne. Mhm. Skládám to, jak mě radíte. Nula. Nu. Mhm. No. Nota. Ne. Netopír. Jablko, ja. Diktujte, že jste zapomněli, jak se jmenuje. Jetel je. Na ještě poslední. Talíř, ta. Výborně. Tak máme zvládnuté páté cvičení a já si myslím, že první slabiky ve slovech zvládáte.